Vítejte u zpráv ze sportu. Naše akcie na fotbalovém euru vylédly nečekaně vzhůru. Záměr obléct reprezentační dres totiž oznámila hvězda první velikosti. S kamerou jsme nechyběli na tiskové konferenci, kde byla nová posila národního týmu slavnostně představena. Předseda fotbalové asociace a trenér Bílek neskrývali své nadšení. Myslím, že to je něco neskutečného, takovou kvalitu, že jsme objevili na poslední chvíli. To je zázrak, takže nejenom postup do skupiny, ale v podstatě minimálně finále a se šťastným koncem. Moc jsem si přál takového hráče v týmu mít, s ním budeme podstatně silnější. Nominace spustila mezi veřejností vlnu euforie. Pražské Staroměstské náměstí, tradiční místo oslav sportovních úspěchů, zaplnili davy nadšených fanoušků. Přestože jsou hlavní tahy už zcela plné, do města se stále sjíždí tisíce dalších příznivců. A co na to říká opora reprezentace brankář Petr Čech, vedle kterého bude nová hvězda v kabině sedět? Ano, už jsem o něm slyšel. Prý hraje stejně dobře v útoku jako v bráně, tak doufám, že nepřijdu o svoje místo v základní sestavě. Senzační zpráva zaplnila titulní strany sportovních médií u nás i v zahraničí. Každou minutu se objevují nové a nové informace. A ještě jedna zajímavost. Naší redakci se podařilo zjistit, že hráč v případě úspěchu dokonce zvažuje kandidaturu na příštího prezidenta. To se tady máme na co těšit. Tolik fotbal a pokračujeme dál.